Na alterně v oboru herectví byl můj vedoucí ročníku Tomáš Měcháček, který studoval, nebo nestudoval, on dlouho byl v zahraničí v Norsku, kde dělal divadlo takovým jako jiným modernějším stylem. To potom vlastně i přenášel na nás, kdy vlastně jako bych řekl, že asi to hlavní, co jsem si z toho jeho programu odnesl, bylo jako nevím, co mám dělat, ale je to správně. Jo. A řekl bych, že z toho teďka čerpám vlastně s každou inscenací. Nicméně ta výuka byla založena na takových jako workshopech, blocích, který vedli různí lidé, který on domluvil. Ať už to byla Halka Třešňáková, kde jsme hráli takové jako objektové divadlo s předměty a tak. A Saša Minájev na Ruskou činohru, to bylo poměrně vydatný. Určitě musím zmínit Matyu Solceho, který je výborný slovenský loutkář. A pak spoustu režisérů, právě třeba Jirka Havelka, Jiří Adámek a tak. Ty 3 roky potom vlastně byly zakončeny první absolventskou inscenací, která se jmenovala Touhy, kde s náma dělala Dorka Služenko-Hoštová, která je výborná pohybářka a choreografka. A vlastně celé to představení bylo o takovém hravém kolektivu, který jako zkouší hranice, nějaké fyzické hranice, za jakých jako okolností se dá ještě zpívat třeba. Protože asi jako největší pointa byla taková, kdy ten kolektiv vlastně jede naplno nějaký pohyb nebo nějakou choreografii úplně na dřeň a na konci prostě musí vystřihnout třeba jako barokní 6-hlas, jo, naprosto čistě. Na katedře alternativního loutkového divadla bylo super, že jsme v rámci studia i docela dost cestovali. Udělali jsme 2 představení, které vyjeli za hranice. Jedno bylo s Matějou Solcem, loutkový Life of Mary, život Mary, to bylo o koze, která zažívala různé příhody a to. Celé to představení vycházelo z loutek, který jsme si sami vyrobili a s tím jsme jeli do Londýna, na Slovensko na festival a ještě možná nějaký další, myslím, do Maďarska se jelo. No a zase s druhým, s těma Lokres, to jsme zase byli v Berlíně na workshopu a tak, tak to bylo jako poměrně, jako na tohle vzpomínám velice pozitivně. No. Mary! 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 Do angažmá v Městském divadle Kladno jsem dostal od Jardy Slánskýho v dubnu 2016. Pamatuju si, že ke mně přišel pan Jarda Slánský, přišel do kavárny Disk, jsme zrovna měli zkoušku, mám pocit, že dokonce byl generálkový týden, nějaký inscenace. A on si mě vytáhl ven, jestli mám čas, a tam mi oznámil, jestli že teda dává nakladně novou partu dohromady, a jakož mě uznal z kurzu, který jsme spolu učili a tak. A trošku znali, jako jak pracuju a jak divadlo vnímám, tak mě oslovil, jestli bych nechtěl teda do angažmá nastoupit. A bylo to poměrně raketový, protože jsem naskočil okamžitě do zkoušení inscenace Tlustý prase. A bylo to moje takový první jako opravdu reální setkání s velkým činoherním divadlem. Tak dobře. Dobře, jo. Ano, šel jsem na večeři jednou z našich, ona je kolegyně. Kolegyně z Chicago. To víme. Aha. Ale je z pobočky od dodavatelů. A je to tam. Že jo? Jasně. Dobře, můžeš to nechat, prosím tě, posloucháš se někdy?
Ty jsi snad ten nejhorší lhář na celém světě. V Tlustém prasete jsem hrál Toma, což bylo pro mě jednoduchý, to jsem si mohl zapamatovat velice snadno. Byla to poměrně velká role, bylo tam spoustu textu, protože to je konverzační komedie, tak to muselo docela šlapat. Měl jsem ale ohromný štěstí, že jsem měl jako hereckýho parťáka Jirku Hájka. A ten mi hodně pomáhal na začátcích, i Šárka Opršálová, kterou jsem taky hodně hrál, byl tam i Vlaďka Benony. A všichni ke mně jako přistupovali, to bylo pro mě krásné zjištění, že všichni ke mně přistupují ne jako k zelenáčovi, ale všichni se mi fakt snažili pomáhat. A pamatuju si každou nervozitu před každou reprízou, jakože než se ta opona rozjela, prostě, než se vytáhla, kde jsme začínali na jevišti, tak si pamatuju, že fakt ta nervozita byla poměrně silná. Tak já lžu, tak já prý lžu, to je super, Jamie. Sluší ti to, Jamie? Já lžu, pozor na to, jo? Co ty kudráči? Já lžu, je super, co chceš, Jamie? Co asi, kdo to je? Je to prostě jedna holka. Holka? Jedna žena, se kterou jsem se... pozval jsem ji, dali jsme se při obědě do řeči a já jsem... Ona je teda... Tak nějak... Tome. Tome, ty vole, tohle nemusí říct. Tomáš, že to není ona. Řekni mi, že to není ona. Ano, Carter. Ty vole, že to si děláš, protože ty vole, já jsem posledný. Ty vole, to ale ty vole, ty někdo hojí. Kurva, píš mi to. Ty vole, DJ jako balón. Prosím tě, píš co, ty, anebo ne. Nechodím, Janie, a proč to tady doprčit musíme řešit, jsme snad v práci, ne? Já jsem zabudla, v robotě se může bavit o fotbale a různých aktivitách mi může, ale keď se já prídem opýtať, čo sa pokazilo v mojom vzťahu, tak to nebudeme rozhodovat, lebo jsme v práci. Ale Janie, my přece vztah nemáme! My nemáme vzťah, ty bože! A proč si mi vyvolával, stále jsem si to zopadla? Tlustým praseti záhy, já nevím, jestli to nějak jsme si i s Jirkou cinkli jako v nějakým jako asi na tom jevišti nějak, nás to asi bavilo, doufám, možná lžu, možná to viděl jinak, ale řekl mi, že teda jako by mě chtěl do jiný inscenace, kterou chystá na malou scénu, to ještě nevěděl, že by mě probudil lásku k malý scéně, protože tam prostě to je za odměnu hrát cokoliv. A dělali jsme spolu nadanýho žáka, kde jsem měl tu možnost si zahrát s Jirkou Čapkou, což je herec obrovského formátu. Samozřejmě byl tam i Honza Kravka, ale s tím Jirkou jsem hrál jako nejvíc. A ta inscenace byla neuvěřitelná. Ten celý ten proces, já jsem si neuvěřitelně užil to zkoušení, protože Jirka byl úžasný nejenom jako režisér, ale i jako pedagog, že mě fakt jako vedl, měli jsme spoustu času, takže vlastně jako měli jsme spoustu zkoušek, kde jsme byli třeba ve třech, jenom já, Jirka Čapka, Jirka Šohájek. A mám pocit, že z tohohle zkoušení jsem si odnesl mnoho a fakt jsem si říkal, že i v tom velkém divadle se člověk může cítit jako student, jako někdo, kdo to divadlo teprve objevuje. A mám pocit, že takovej pocit by měl vlastně přetrvat pořád, no. Byť je to někdy těžký, ale měl by. Tady třeba při týhle jsem měl strach, že mě načapáte. Ale bylo to riziko, se kterým jsem počítal. Stál jsem přesně přes ulici a... Tak jasně, kdybych měl minutu s teleobjektivem, tak by to bylo jednodušší a lepší. Ale pro jistotu jsem vám ještě sejmul otisky prstů.
Šajzen. Šajzen. No, z dopisní schránky a skrytý u dveří. A pak je vzal a srovnal s těma ve vyhlášce o pátrání. Naši by loni k Vánocům dali soupravu na otisky prstů. Chci se stát soukromým detektivem. Komu to řekl, ty malé parchante? Komu? Nikomu. A co chceš? Peníze? Obávám se, že tu žádné nejsou. Mám spoustu oblíbených inscenací, na které rád vzpomínám nebo je rád hraju. Hodně se to odvíjí od toho, s jakými kolegy tam hraju, ale víceméně jako je to skoro každá inscenace, každá něco přinese. I když je to negativní, tak to přináší spoustu zkušeností. Ale kdybych to měl opravdu jako vybrat, jo, tak si myslím, že to asi bude samozřejmě všechno, co hraju se svojí manželkou, protože to je, když ta chemie prostě funguje a ty lidi když to řeknu trapně, si vzájemně doplňují konce věd v civilním životě, tak to na tom jevišti úžasně jako funguje. Ale asi určitě musím zmínit ženu v černém, protože je to opět na malé scéně, je to horor, což prostě zahrát si na divadle horor je úžasná možnost. Zapartneřit se s Jirkou Hájkem, to je skvělý. A opět jako ten proces byl neuvěřitelný, protože jsme tam nebyli jenom jako herci, kteří dostali text, ale byli jsme opravdu spolutvůrci, kdy opravdu režisér Adam Doležal nám nechával poměrně volnou ruku a nechával to občas fakt jako plynout tak, jak to mělo jít. A byl tam i poměrně velký prostor pro diskuzi, takže jsme opravdu mohli objevovat ty postavy. Pro Jirku to bylo, myslím si, že jako skvělý v tom, že těch postav tam má hodně, já tam mám jenom dvě vlastně. Jenom. A do toho se prostě ještě řeší technická stránka inscenace, je tam strašně moc věcí a řeší se i věci typu, že když tam zní nějaká zvuková kulisa, tak ta zvuková kulisa třeba pochází z mozkových vln, míních mozkových vln, který jako tenkrát ještě natáčel při zkoušení člověk, co měl na starosti právě zvukovou stopu a že ta inscenace je fakt jako komplexní, takže na to asi furt jako budu vzpomínat a doufám, že ještě budu hrát dlouho. Tak jako komedie, kterou dělá Jarda Slánský, to je zase jako, to něco, když se řekne komedie a dělá Jarda, tak se na to okamžitě těším. Ať už to je Brouglavě, nebo hra, která se zvrtla. A zase, Jarda je výborný režisér v tom, že on ti zase taky nechá prostor, zároveň prostě se jako neustále si drží nějakou hranici jako zábavnosti toho zkoušení, že on dokáže hrozně rychle poznat, jestli ten jako ta pozornost upadá nebo ne. A když upadá, tak on okamžitě dokáže rychle jako ať už nějakým forkem nebo něčím prostě buď do tebe rejpnout nebo nějak to popostrčit celý. A to k tý, třeba komedii hrozně jako patří. A ten Kamil, to je náročná postava v tom, že teda oni to všichni obdivujou, že jako jak to děláte, pane Horne, že jako jak si to pamatujete, teď to říkám nic, prostě jenom přijmete to, že takhle mluvíte a takhle můžete mluvit normálně furt, jako jo, pak ten text to už je jako úplně jako memo, no. To si jako celkově lidi myslí, že naučit se to textu, že to je těžký, a ono to je to nejmenší. Lidi, to je to nejmenší, naučit se text je nejmenší, jo. Cože? Já vám nerozumím ani slovo. Můj stříc si vás žádá, no tak to řeknu, ne?
A. Po EU o E, I a o E, I a A. Ano, pane, už je tady. Ano, dobře. Vyřídím mu to. O, U, E, A, E, O. A, E, I, E, A, A, E, A, E, I, U. E, U. U, E, U, I, I, A, A, A. O, E, O, E, A, O, A, O, A. A, U, A, I, U. U, A, U. O, E, A, O, I, A, A, O, E, I, U. E, U, E, U, I, I, A, A, A. A, U, E, U, E. U, E, A, O. O, E, A, O, E. O, E, U, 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 E, U. Kamile, příteli, vy recitujete. To byl Molière, to já poznám. Na audienci a na protest vzpomínám rád. Mrzí mě, že už se to nehraje, mrzí mě, že se to odernírovalo. Ten důvod jsem nepochopil. Ale vzpomínám na to z toho důvodu, protože jsem si mohl zahrát s Jardou Slánským. Texter je výborný. Roli, která se učí na školách, prostě nebo všichni ho tam ví už z hodin z češtiny, že to prostě je a o čem to je. A všichni určitě slyšeli nebo viděli záznam představení s panem Landovským a s panem Abrahamem. A je to pro mě to čest. Tak hele, něco ti řeknu, ale je to čistě mezi náma, jasný? Jasný. Můžu se spolehnout? Můžete. Tak hele, sedět na tomhle místě někdo jiný než já, tak u nás neděláš. Za to ti teda ručím. Stačí ti to? Ano, jistě, se mám velice zavázán. Ne, neříkám, jestli někoho. Já vím. Já jenom bys věděl, jak stojí situace. Děkuji vám. Rána pod pás byla úžasná inscenace, už jenom z toho důvodu, že opět byla na malý scéně, takže moje láska. A měl jsem možnost si velice intenzivně zahrát s Viktorem Zavadilem a Matějem Vejdělkem, což je vtipný, protože já mám alternu damu, Matěj má činohru damu, Matěj, teda Viktor má činohru jamu, takže se střetly tři světy, do toho to řídil Jirka, takže to bylo takové jako fakt hodně přínosné zkoušení, co se týče do pohledu jako na divadlo. Ale prostě jako inscenace, kde se člověk musí furt holit, já jsem se tak těšil, že se zbavím inscenací, to bylo nadanej žák, pak prostě ráno pod pás, kde jsme museli mít kníry, že jo, prostě, a teď jak se člověk potí, tak ty nalepovací kníry nedržely a to, takže jo, jako tam se na to, tam zase je škoda, že prostě to byl tak experimentální titul, že někteří lidi už přes ten název třeba nepřišli, jo? Ale pak ti, co přišli, tak si myslím, že toho nikdy nelitovali. Through the morning fog I see visions of the things to be. Se modlíš, jo? Na co se modlíš? To je moje věc. Promiň, že jsem narušil tvoje soukromí nezištnou nabídkou přátelství. To velmi zajímalo, modlil jsem se za manželčino štěstí. Ty se domníváš, že když klečíš pokoj uprostřed pouště, že to přispěje k jejímu štěstí? Ano. Co by asi nejvíc obšťastnilo? Můj bezpečný návrat domů. Takže se vlastně modlíš sám za sebe? Ne, ne. Modlím se za to, aby moje manželka byla šťastná.
Určitě bych rád všechny pozval na herecký kurzy, který tady v Městském divadle Kladno pořádám. Pokud si chcete vyzkoušet, jaký to je stát na jevišti, pokud si chcete vyzkoušet, o čem ta práce je, určitě časem mám v plánu oslovit i jiné kolegy, kteří by se mnou spolupracovali nejenom z herecké branže, ale i ze zázemí, ať už to jsou osvětlovači, zvukaři, režiséři a tak dále. To znamená, že pokud vás zajímá celkově divadelní zázemí, tak určitě sledujte stránky Městského divadla Kladno. Trošku chystáme nějaký soukromý projekt kurzu, který bych rád tady pokladně nějak rozjel. Takže určitě čekujte.